5, 4, 3, 2, 1, jeď. Pravá 3 svodidla, 70, levá 3 goulízej 50, brzda ZMG, levá 7 tyče 3krát open. Do pravé 8 plus tyč open, 50, pravá 3 goal tyč, 101, levá 3, 40 kopne horizont středem, 100, levá 2, 50, pravá 1, 60, levá 7, 50, pravá 8 tyč open, 70, brzda, levá 6, minus odboč, vračová do kůzka, váže, pravá 2 přes, 31, horizont, pravá 1 přes, probrzdí 20, pravá 4, rychlá přes, otevře, obtáhne tyč, levá 2, váže pravá 1, tyč, horizont, levo, levá 1, 70, brzda, levá 8, tyč, obtáhne přes most, váže, pravá 5, váže, levá 3, delší přes lízej, pravá 4, tyč, 70, brzda na horizont, pravá 6 přes utáhne, váže, horizont, levá 5 tyč, 40, pravá 3 tyč, 73, levá 2 tyč, 30, přibrzdí, pravá 7 tyč, 30, pravá 3 přes lízej, váže levá 2 tyč, 24, levá 5 přes tyč, do pravé 3 minus tyč, delší 20, levá 5 přes tyč, do pravé 6 za balík, 30, pravá 3, stop, 3 tyč probrzdí, do pravé 5 tyč, do levé 5 tyč, stop, pravá 3 a 3, do levé 3 přes, 31, levá 3 lízej, do pravé 4 tyč, na horizont středem 30, pravá 6, otevře, levá 2 přes, 30, levá 5 přes delší, později, 100 je 100, levá 1, 30, horizont vpravo 200, levá 1 a kopne u značky 100, levá 3 přes otevře, 143, pravá 1, 20, levá 1, horizont středem 250, levá 3 přes delší tyč kopne, 50, levá 2 tyč, 60, levá 3 tyč, 73, pravá 3 delší tyč, váže, levá 2 tyč, 110, brzda, pravá 7, utáhne tyč stopa, do levé 4 lízej drž, horizont středem 20, levá 1, 50, pravá 5, delší, utáhne stopa, 30, přibrzdí, levá 6 přes tyč, 123, levá 3, dlouhá tyč, 240, horizont středem, a teď tenhle do nastal, no, horizont středem 70, pravá 2, 300, pravá 1, 100, brzda retarder zleva kraje. Dvěstě 80, levá 3 tyč, utáhne bordel opatrně, 200, brzda levá 6, delší tyč, 300, přibrzdí, pravá 6 plus tyč, 40, horizont středem 200, přibrzdí, levá 6 tyč stopa, 110, levá 3, 111, horizont středem 120, pravá 5, bordelka stopa, 100, levá 3, 80, levá 2 tyč stopa,
90, pravá 5, dlouhá, obtáhne za tyče. 200. Do brzda levá 3 tyče, do pravé 7, stabaní štěrk. 150. Levá 3. Do pravé 2. 150. Pravá 3. 300. Pravá 3 go lízej. 350. Levá 3 go. 400. Brzda retarder zleva. 120, levá 3 go, 60, pravá 3 go lízej, 250, brzda pravá 7, odboč svodidla bordel, 40, levá 4 tyč otevře 30, brzda pravá 7, tyč odboč. A pravá 7 utáhne za tyč, 30, levá do levé 5, 200, levá 2, 122, 3 brzdi, pravá 6 tyč, 30, 3 brzdi, pravá 6 minus tyč, můstek, do levé 5 dlouhé, 20, pravá 4, váže levá 5 přes delší, 40, pravá 4, do levé 3, do pravé 2, do levé 3, 32, přibrzdí levá 5, ostrá bordel, 30, pravá 4, 80, pravá 30, horizont středem 50, pravá 5, ostrá 50, levá 4 delší, 30, levá 4 přes ostrá bordel, probrzdí do pravé 4 minus delší, obtáhne 6, 40, levá 2, 102, levá 3, přibrzdí 30, levá 5, váže, levá 2, váže, pravá 3, delší, obtáhne 30, pravá 3, 60, brzda zamrklo, pravá 5 tyč, do levé 5 tyč, do pravé 3, 30, levá 4 přes tyč, 62, levá 5 tyč a 4 tyč přes obrácená, 73, brzda horizont středem 30, levá 7 tyč, 70, levá 5 rychlá tyč, do pravé 6 otevře přes tyč, 40, pravá 6 tyč rychlá, do levé 4 tyč stopa, 30, horizont vpravo 30, levá 3 stopa 30, pravá 5 přes lízej bordel otevře, 2 dlouhá, pravá 3 tyč stopa, 50, levá 3 přes neřeš, 50, pravá 2 tyč, váže levá 1, 52, levá 1, 30, levá 4 rychlá sloup, 40, pravá 3 tyč, horizont středem 30, levá 2 otevře, 40, horizont středem 104, levá 4 minus delší 60, 3 brzdi, levá 4. Do pravé 5 za. Promiň, ještě jednou, levá 4, do pravé 5 za. 40, horizont středem, pravá 4, tyč, stopa, 30, levá 9, ostrá, 50, pravá 6, otevře, 30, levá 2 tyč, levá 1, 90, pravá 2 přes, 40, pravá 1 přes, 91, horizont, pravá 3 přes, otevře, probrzdí in, 44, retardér zleva, 40, levá 3, 60, levá 1 na horizont, 40, pravá 1 přes, 234 dvakrát, levá 3, 2 dlouhá, 52, pravá 3 in lízej,
81, přibrzdí pravá 5 tyč přes open. 71, 70 pravá 1 delší přes in, 72 pro brzdí do levé 6 tyč. 70, brzda retardér zleva. Váže, pravá 5 tyč drž. 100. Pro brzdí 60, levá 7 minus tyč, odboč. 42 můstek, do levé 4 delší. Levá 2 přes lízej 30. Pravou 3 bordel 40. Pravá 2, váže pravá 3, 40. Pravá 4 kope 40. Pravá 3 lízej, do levé 2. Horizont středem 72. Středem 30, levá 1 lízej 73. Komprese levá 3 tyč. 151. Levá 3, delší tyč. 80. Levá 2, 90. Levá 3 tyč pro brzdy 30, pravá 6 tyč nahoru. 70. Pravá 1, horizont středem 50. Horizont vlevo 83. Horizont vlevo 40, pravá 3 tyč. 102. Pravá 5 lízej 30. Levá 5 tyč. 54. Levá 4 tyč. Váže levá 4 tyč. Do pravé 5 tyč zůstaň 50. Levá 5. Ostráza. Pravá 3 přes dlouhá otevře. 40. Pravá 4 přes otevře tyče. 51. Pravá 5 minus tyč, otevře. 70. Cíl, horizont středem 200. Cool. Děkuji ti. Jo, díky.